V krevním centru Fakultní nemocnice Ostrava je v tuto chvíli zásoba všech transfuzních přípravků, které nemocnice potřebuje, dostatečná. Podle primářky Čermákové se ale situace může každou chvíli změnit. Já bych chtěla apelovat na všechny zdravé dárce krve, nechť ale chodí organizovaně, respektive ať se plynule objednávají a eventuálně prostě čekají na naše výzvy, tak jak je budeme k odběru zvát, aby se nám tady nezhromažďovali. I v tomto prostředí jsou nastavené zvýšené bezpečnostní podmínky a všichni pracovníci krevního centra je musí bezpodmínečně dodržovat. Proto prosí dárce o trpělivost při nově nastaveném procesu při odběru. Každému pacientovi bude při vstupu změřená teplota a bude muset odpovědět na to, kde byl v posledních 28 dnech, s kým se kontaktoval a použije dezinfekční gel. Prosím vás moc pěkně, naši pacienti vás velmi, velmi potřebují, takže my potřebujeme kvalitní krev, tím pádem, když si nejste jistí nebo máte pocit, že byste něco zatajovali, tak tady raději nechoďte. Choďte všichni ti, kteří mají prostě takovou tu anamnézu, jak rodinou, jak pracovní, mají všechno v pořádku. Děkujeme moc.